vítejte u Plevelu. Milujeme zprávy z nižší společnosti a víme, že vy taky metal. Trutnovský festival ohlásil překvapivého headlinera. Čeští Loko Loko pozvali do Prahy Doki Dok. Radio Rock Zone oslavilo 10 roků roku. Dave Grohl splnil poslední přání v australskému fanouškovi. Megadeth mají konečně nového bubeníka. A telehostem bude Izzy ze skupiny Doga. Vítejte u Plevelu. Vše vypadá metalový šnek. Trutnovský festival konečně oznámil svého a pozor velmi překvapivého headlinera. The Prodigy by totiž na tomhletom lesním indiánském biotáboře hledal asi málo kdo. Ale na druhou stranu, Keith Flint by mohl být příbuzný nějakých čerokézů, takže indiánský tábor dává smysl, ale zcela určitě je to kamarád Magora Jirouse a příbuzný, protože je to prostě taky totální Magora. Magor zase pro změnu Jirouse je kamarád Havla, což je čestný předseda toho festivalu, takže se kruh celý uzavřel. Mimochodem, letošní vizuál festivalu je vskutku světový. Nový album Detox pokřtila Doga 2. dubna v Nové Chmelnici. Jako kmotra si kluci pozvali Aleše Brichtu. Na akci se promítal i trailer k novému klipu Od soumraku do úsvitu. Při jehož natáčení si zpěvák Izzy poranil ruku. A aby se kluci náhodou nenudili, natočili s hokejistama Střince a pár jejich vybranýma fanouškama novou ocelovou hymnu. Během dlouhých 10 let vysílání si Radio Rock Zone vybudovalo slušnou fanouškovskou základnu, což se ostatně potvrdilo i během soutěže, kterou vyhlásili ke svému 10letému výročí, do které se přihlásilo více jak 100 kapel. Úkolem bylo vytvořit co nejoriginálnější narozeninovou gratulaci, a to buď audio, anebo tištěnou. 10 vítězných gratulací si můžete poslechnout až do konce dubna přímo na Rock Zone, anebo si je prohlídnout v ulicích centra Prahy. Co pro tebe znamená rocková muzika? No, může to znít jako klišé, ale shodou děsivých náhod je to vlastně můj osud. Jako. Tak já říkám, že je to prostě způsob mýho života, nebo to já nevím, horší otázku si fakt najít nemohl, to se omlouvám, teď jsem úplně selhal, profesně jsem úplně selhal a možná i zklamal. Ne, fakt rock, rock'n'roll je prostě můj život. Už jenom slzíčka chybí, to je celý. No můj život ne. To bych měla říct. Asi jo, jo, jo. Teď já nevím, nic inteligentnějšího mě nenapadá. To stačí, dík. Já už asi víc neřeknu, protože rudnu. Jo, přítomnost. Dík. Muzika pro mě znamená všechno samozřejmě. Každodenní náplň jako a všechno, co dělám nebo čemu se věnuju, se muziky týká. Všechno. To je všechno. To je všechno. Dík. Zážitek jako blázen. Co pro tebe znamená rocková muzika? No, rocková muzika nic. Ale metalová, no to taky ne, ale grind všechno. Počkej, ne, nejdi s kapelou. Rocková muzika, to je úplně nejúžasnější, co může být. Punk, rock, heavy metal, prostě jen. Rocková muzika, úplně všechno. Na rockový muzice jsem vyrost, na rockový muzice jsem dospěl, na rockový muzice zesenilním a na pohřbu myslím, že si nechám zahrát Sabaty. Americká crossoverová legenda Doki Dok přijede 15. dubna do Prahy a zahraje společně s Loko Loko. A Loko Loko nedávno udělali cover verzi největšího hitu Doki Dok Who's the King, na který jim tracky naspíval sám velký John Connor, právě zpěvák Doki Dok, teda jako mailem. Ale potom přiletěl do Prahy a nasázel s nima tenhle ten skvělej klip. To je velká srdcařina. A navíc teda ještě v klipu Dr. Curry. Podívejte se na něj. Vlastní řadu oblečení si přímo od návrhářského domu nechal vytvořit zpěvák Scott Weiland, když ale ke svému velkému údivu zjistil, že oblečení se neprodává úplně podle jeho představ. Zachoval se jako pravej, egem poháněný chlap a zažaloval návrhářský dům o 150 tisíc dolarů a to prý proto, že zanedbal distribuci. David Grohl z Foo Fighters ani tentokrát nesklamal a opět potvrdil, že je to prostě milej člověk. Na zrušený koncert v Austrálii měl totiž dorazit fanoušek, který bojuje s rakovinou.
a vidět tenhle koncert mělo být jedno z jeho posledních přání. Když se o tomhle David dozvěděl, okamžitě mu nechal poslat fotografii s jeho vlastnoručním podpisem a dokonce VIP vstupenku na koncert v Los Angeles. Megadeth při příležitosti nástupu do studia konečně odtajnili jméno nového bubeníka. Dlouho a silně se spekulovalo, že se kapela vrátí ke své nejsilnější sestavě z 90. let, ale rozhodli se jít kupředu a angažovali Chrise Adlera, ano, řezníka z Lamb of God. Notorický sypač a dvoukopákový ekvilibrista je 100% velmi dobrou volbou. Lamb of God je skvělá kapela, bohužel v Čechách je spojená s velmi smutnou událostí. Před 5 lety srazil zpěvák Andy Blight v klubu Abaton z jeviště fanouška, ten se poranil na hlavě, ale následně na těžký zranění zemřel. Po následujících 2 letech při dalším turné Lamb of God v Praze nic netušícího Andyho zatkla policie, pobyl se nějakou dobu ve vazbě, pak ho na kauci pustili, on letěl domů, ale na soud se vrátil a ten soud ho tedy osvobodil. Každopádně kapelu to tak otřáslo, že od té doby v podstatě nehraje. Možná i to je důvod, proč vzal Chris Lano od Megadeth. Ale každopádně je to příšerný příběh úplně pro všechny. Isaac Simon se vrhnul do filmového průmyslu a spolu založil filmový studio Erebus Pictures, který se specializuje výhradně na tvorbu hororů. Mosker! Co jiného by taky s tím svým fajnovým oblečkem a super dlouhým jazyčkem mohl natáčet? Vynálezci demolice, kytar a maršálu na jeviště The Who oslaví 50. narozeniny a k ním vytnou grandiozní turné. A taky poslední. Zpěvák Roger Daltrey prohlásil, že je prostě už na čase se na to vybodnout. Je mu 71 let a říká, že mají přijít mladší. To je názor chlapa. Škoda, že ten samý názor nemají třeba Scorpions a z českých třeba Michal David. A dnešním hostem na telefonu bude Izzy, zpěvák z kapely Doga. Ano. Čau Izzy, slyšíme se? Ahoj. Čau. Ano. Hele, tady Žaneta, máš na nás chviličku, já ti položím pár zákeřných otázek. Určitě, pokládej. Dostali jsme tiskovku, že při natáčení klipu ses nějakým způsobem zranil. Jak se ti to stalo, co se stalo, povídej. Stalo se to tak, že natočili klip s chodou okolností. Koordinátor toho klipu byl Martin Hub, což je kaskadér, který se podílal na filmech, jako je Titanic, Gladiátor, Zachraňte vojna Ryana a podobně. A vymysleli si na ně samozřejmě takový doškopáry a podobné věci. Je to z prostředí amerického fotbalu, takže já jsem, hrajeme to proti dívkám, který hrajeme americký fotbal. A já jsem od nich dostal totální čočku, takže jsem... Samozřejmě, měl jsem pocity, že mám zelenou ruku, ale naštěstí to je naražený, takže je to v pohodě. Jako. Počkej, takže tobě nabili holky z amerického fotbalu. Jo, a to bylo ale ve scénáři, musím protknout. Jo, takhle, OK. Hele, a slyšela jsem, že jste se teď dali nějakým způsobem na hokej, jak si vedete? Na hokej, tak my jsme jako na naší nový desce, krásně, to je bonus hymna pro oceláře Třinec. Jasně. Takže teďko doufám, že budou mistři, no, tak uvidíme, jak se dopadne. Super. Hele, a proč se vaše nová deska jmenuje Detox? Má to něco společného s nějakou vaší životní fází nebo něco takového? Původně to mělo společného s tím, že když kapela hodně kalí, Tak každý člověk, když kalí, tak by si měl dát občas nějaký detox, to znamená nějaký třeba měsíc bez alkoholických nápojů. Ano. Já jsem si to dal a říkám si, že tím, že jsem točil desku, tak jsem to vydržel do půlky, pak jsem to vynechal, ale samozřejmě ten nás detox je o něčem úplně jiným. Je to o tom, že nás od rána do večera krmějí v televizi, na internetu a všude totálníma nesmyslama, takže člověk si musí udělat v tom pořádek a nesmysl nechat těma lidma ovlivňovat. Hele, a když jsi říkal, že jsi vydržel půlku natáčení desky, co to znamená? Jaký časový rozmezí to? Tak dlouho chodili, až jsem to nevydržel, no. Aha, to je jasný. Ale to jsem, na to si úplně svízel,
nebyly bez kapky alkoholu, takže všichni základy, všechno natočený bylo a pak byla míchačka, tak pak už jsem si to mohl dovolit. Pak už jsem jenom seděl a nemusím to poslouchat, takže to bylo hodně. Jasný. Dobře, hele, super, tak děkujem ti za tvůj čas a hodně a úspěchu do budoucna a užijte si křest. Ahoj, čau. Šavo od Adrian ze Systémové Down všem vzkazuje, že kapela zase skládá a mají nachystaný studio kvůli nový desce. A kdybyste chtěli vidět naživo, máte šanci už brzy 15. dubna v Kolíně nad Rýnem v Rajchu. 9.4. Mňága a Žďorb v Ostravě. 10. dubna v pátek Dusilka v Jaroměři v Bastionu, Volant v Ostravě, Vohnutí v Budějovicích a 100 zvířat v Českém Krumlově. A v sobotu 11.4. Arakaň s Bílou v České Lípě, SPS v Aši, Vanessa v Ostravě a Vysáče s Plexisem ve Frýdku Místku. Thor, Abyss, Animal Hate a Morus v Domažlicích. Stylové místo, protože tam mají ty mumie, takže kde jinde dělat satanářský mejdo, než někde, kde mají pověšený vysušený chlápky. A punkovou smrt Sida Vichise oslaví Země žluč a Komplex viny v Poděbradech. Rybičky 48 mají úplně nový klip, podívejte se na něj u nich na webu. Další akce na finerocktv.cz. Takže, můžete nám posílat svoje klipy a když budou dobrý, budeme pouštět tady v pořadu. A když budou hodně špatný, tak je budeme taky pouštět tady v pořadu, ale na konci, kde pouštíme klipy, kterým se obvykle posmíváme. Jako třeba tomuhle tomu, co vám teďkom právě pustím. Na druhou stranu, ten klip je fakt dobrý pro všechny špatný kapely, protože budou okamžitě vědět, že už nemůžou být nejhorší na světě. Mějte se krásně a pa. Čau. Čau.